Dobrý večer, dámy a pánové. Pohodlně se usaďte. Za minutku začíná pohádka o Popelce. Vítám vás tady já, Adam a... Zuzka. Tak. Tak ji sežente. Dámy a pánové, čeká vás pohádka o Popelce. Za sedmero horami a sedmero řekami žil byl pan Popelák, který tvrdě pracoval v popelářské firmě pana Macechy a pana sestry. Ti však byli ke všem zaměstnancům krutí a potají si nechávali část jejich vyplaty. Jednoho dne Popelák našel při práci oříšky a potají si je schoval. Je, oříšky! A ty jsou mi na prdě a potřebuju na diskotéku! Po čase si Popelák vzpomněl na oříšky a dostal chutě rozlousknout. Jaké překvapení, že místo jádra našel šaty na jeho vysněnou diskotéku. Místní diskotéku ovšem musel stihnout do půlnoci, neboť mu začínala noční služba. Se však Popelák cítil nespůj, neuměl totiž moc tancovat, až do chvíle, kdy dorazila ona. Popelář upřeně zíral na slečnu královou, která vynikala svou krásou mezi všemi ostatními. Když spolu tančili, byli šťastní. V tom mu zazvonil mobil s upomínkou. Popelák začal utíkat z diskotéky, cestou ovšem zakopl a ztratil botu. Slečna Králová, okouzlená Popelákem, se rozběhla za ním, ale našla už jen jeho botu, která ovšem byla enormní velikosti. Můj drahý, kde jsi? Rozhodla se ho, ale pomocí boty najít. Hledala ho po celém městě, cítila se ztraceně, když kolem ní prošel Popelář na své směně. V něm uviděla jeho bez boty a poznala v něm svého drahého z diskotéky. Našla jsem tě, můj drahý. A tak, milí dámy a pánové, princezna našla svého vysněného. Mezitím byl pan Macecha a pan sestra obviněn z korupce a otrokářské práce. Celou popelářskou firmu tedy převzal Popelák se slečnou královou. A žili šťastně. Ještě jednou, jo? A žili spolu šťastně až do smrti.